Karačoňa. Tak to je krásný. No ale tak tahle koule tady neměla být. To měla být tady. Karačoňa Abel, karačoňa. Karačoňa Abel, karačoňa. Karačoňa Abel. No tak tohle to budou tak krásný Vánoce, hej, tak spokojený a klidný, hej. No nádhera to tady je, krásný. Aha, to kdo to je? Kdo to je? Už to! Čaje, kolikrát jsem ti říkal, že ty koťátka nemáš nechávat venku, protože zamrznou! A kolikrát jsem ti já zase říkala, že tohle to nejsou koťátka, ale psy! Čaje, ty nerozeznáš pes a kočka, však to jsou jasný kočky! A ty rozeznáš, jak ty seš slepá, co nevidíš, že tohle to je pes, tak tomuhle říkáš koťátko! Pes! A co tady vlastně děláš? Proč? No protože kluk s holkou vodili do Anglie a on šel na práci, já sama doma nebudu. Aha, jo, takže ty jsi mi tohleto přišla jen tak jako náhodou říct, že ty budeš u mě na Vánoce. Ano, já budu s tebou na Vánoce, tak jsem ti přišel říct, že tady s náma bude i máma. No tak, aby mě ranila mrtvice teďka na místě. To až on se dozví, že tady bude máma na Vánoce, tak on tady nebude. No nebude tady nikdo. No a jak jsi zjistila, čaj, že jsem tady, na tyhle ty chatě? Aha, no, jak jsem to zjistila, hned ti to řeknu, protože frajerko, ty si dávala na Facebook fotky, tady to máš jasně vidět a ještě jsi tam napsala adresu. Aha, jak tady pozuješ? No, dík, až tak dělá, tak, like. No co už, pojď dovnitř. No tak venku nebudu stát. No ale vyřešíme to, vy tady prostě nebudete a vy kočky jsem chtěla říct, vypadněte. Čá! Prosím tě, běž si sednout. Pane bože, už je tady. Už je tady. Už jsem tady, no. To mě necháš tak dlouho čekat tak, nebo takový mě. Mamo, hej, jak jenom teďka si přišla, tak běž v klidu dovnitř, no. Furt ti něco vadí. Ty mohla nechávat otevřený dveře, já nevím, proč ty dveře necháváš otevřený. Tak asi proč nechávám zavřený dveře? Protože venku mrzne, mamo, představ si to. No, mrzne, tak víš, že přijdu, tak už tu chvíli nechám otevřený dveře, ne? No tak ale dám venku petardy připravit ohňu z tvoje červený koberec, protože přišla královna Alžběta. Nedělej si ze mě srandu, ty svině, jednak tu stav, dělej mi čaj, nebo se teď ke kvůli tobě nasídla. Kde jsem teď ti to ani nepřijel pozdravit, babičku? Tady mě normálně rání mrtvice, hej, mamo. Však jsem ti včera večer volala, že jedu do Jablonce se Šaním, k jeho mámě a tátovi. Neříkala jsem ti to? Aha, takže jdi, kde ti chceš, ale za babičkou děti nepošle. Mamo, hej, však jsi u mě byla 14 dní. Jeden den jsem u tebe byla, poslala si mě domů. No! Dobrý, běž dovnitř. Běž dovnitř, mě normálně rání mrtvice. Já to tady nepřežiju. No a co mám jako dělat podle tebe, Šani, hej? Tak co se zbláznil, mám je nechat na ulici venku mrznout? No však dobrý, no, já mámu zavřu nahoře na půdě, počkej, ji bude. No ale já ti garantuju, že tohle to budou nejkrásnější a nejpohodovější Vánoce, který jsi zažil. To ti garantuju, já. No, dobrý, končím, čau. Čo, ne, tak si představ, že mě teď majitel vyhodil z bytu, teď mi volal. Tak teď mluv. Do rohu mě jala, ona. Jak to zvíš? No, určitě, ano, jo, no, tak já budu chodit za majitelem a já budu řešit tyhle ty věci, ne? To je chlap, já, more, uklidni se už taky. Ne, se mi nebo uvidí, co já ty budu dělat, no, mé, vezmu nůž, přijedu za tebou, povodám tě a bude klid. Víš, si to s majitelem, jak ty chceš, protože já to řešit za tebe nebudu, hej. Aha, jo, kvůli tomu, jo? Jaj, bože můj, bože můj. Což veš ty? Tak co se chováte jak to ty zvířata? Ty si přijdeš a normálně jak kdyby vám nikdy nikdo nedal nadznat! Jaj bože! No frása s váma, jdu se uklidnit, nebo z vás už nemůžu. Aha, a proto jo? Mám to. Kvůli Lindě! Já se musím nějak uklidnit, hej, tohle to není normální. Marcelko a
maminko moje, můžete mi skočit semka do cukrárny pro to cukroví, co jsem si tady objednala, je tady hnedka za rohem. Běžte, nebo pak zavřou. Ježíš Maria, no tak se teď pozabijeme. Takový hnusný hračky tady má. Pojď už, mamo, nebo ona se šílí, prosím tě. Já mám nic pro cukroví, ona mě posílá pro cukroví. Já mám chodit jít do krámu. Tak už jdu. Až teprve teď to je dokonalý, jo, to je moc krásný, až teď je to dokonalý stromek. No. Hezký to je. Ale to si vybrala červenou barvu, tak to je studená hnusná barva. Ej, mamo, hej, ty ani nemluv. Nebo chceš vidět, že to všechno spálím? A i ten stromeček spálím, chceš to vidět? Já jsem toho schopná, ty víš, že jo. Tak to spál. Hezký, Ivo, hej, normálně jsi profesionálka. Fakt šukulka. Hele, prosím tě, tady sousedka mi slíbila, že mi půjčí vánoční ubrusy, víš, na stůl. Tak já jdu na chvíli tam a ty pohlídej tady psi, ať mi to tady nezahčijou nebo nerozkoušou. Koťata, Ivo, koťata. Já ti dám takový koťata, že se tady z toho posereš. Jdu. Co je, dá donesu ti míčku, nebo tam ta bláznivá psí konflikt ti dává. Ty vole, on je fakt pes. Tak tady je moc velký bordel. Tak tady štěká úplně velký pes, házej. Otevři, Julčo. Dobrý večer, já jsem ani nečekala, že ještě dorazíte. Ahoj. Ty vaše stehna vypracovaný. Co máme se dnema? Pojďte dál. Já nejdu, a vy tam máte toho, ty tam máš toho velkýho psa, já se obojím, to je ten pitbull. Jinak ahoj Julčo, já jsem tě pořádně ještě nepozoril, ty jsi mi slíbila, že si mám přijít pro ty vánoční ty ubrusy, tak mi je, dej, já jdu, půjdu domů. A Jinčka se bát nemusíte, pojďte dál, dáme se horkou čokoládu, co nám zbudu prsenky. A proč bych si před tebou měla sundávat po prsenku? No, pojďte dál. Julčo, já nejdu, rozumíš, dej mi ty ubrusy, půjdu pryč. Pojďte, buchtička! Když ti říkám, že nejdu, tak nejdu, ty magore jeden. No, a běž tam do hajzlu i s tím čoklem, co štěká jak ten. Počkej, nechám tajně utratit. No představ si, Marcelo, že ta odvedle je lesbička. Takže žádný ubrus si neměla frajerka, no aby zdechla i s tím čoklem hustým. A to co má tady to znamenat jako? To jsem si donesla ještě z domu, jsem tady, takhle to je, takhle se mi to líbí, tak to bude. Jo, ty to takhle chceš? No, tak proto jsem si to sem dala. Ale okamžitě to mi zpátky, tak jak to bylo, tak jak jsem si to udělala já! Ale proč mě se to tak líbí? Jo, tobě se to tak líbí. A ten Santa mi můžeš vysvětlit dělat, co tamhle venku? Prosím tě, máš tady kočky, třeba se o ně starat, ty kočky se ho bojí, tak proto se ho dala veda, taky venku jí zůstane, Ivo. Ty seš normálně na hlavu, tohle to nejsou kočky, ale jsou to psi a oni se ho nebojí, proto ho Santu jel šaní až do Polska na burzu, aby ho koupil. Tohle to je starovitnost. No, bude venku. Bude venku. Bude venku. Bude venku. No, zůstane venku, ano. Bude. Bude. Mhm. To mi jara, čahe. Já jdu pro ně! No pojď sem, okamžitě stůj, ty nerozumíš, že ty kočky se obojej. Ty kočky nejsou kočky, ale jsou to psi! Mě to nezajímá, zůstane venku. Zůstane venku. Zůstane venku. Tak ty jsi mi normálně dala, co je facku, jo? Jo. Kde já jsem? Já více radila mrtvice, ale jde! Jo, mamo, to co s tebou dělají ty dvě krasotinky? U mě bys takhle nevypadala. To je hrozný. Já bych se nepřijela si to. Jo, jsem Tomáš. Jo. Mama. Milátku. Esa! Jo, Esa! Nechci Esa! Jo.
přijela jsem domů, doma nikdo. Koukala jsem na tvůj Facebook, no a tam jsem se dozvěděla, že jste tady. To mě ani nepozdravíte, šajstrek! Komedie jedna. Jo, je ti vrdej, tak už tady. Tak to jsi ty tak šťastná, když vidíš svoji sestru, že až odpadáváš. To ty co, že jsi přijela domů, ženo? Tak já jsem přijela domů na Vánoce, hlavně za mámou, a přivezla jsem vám dárek. Aby se neřeklo, si zapomněla říct, Jelvonko. To si zapomněla zmínit. Jinak jsem ráda, že vidím tvoji dceru po tolika letech. Na to, že je 11, tak je docela velká, jak nějaká dospělá ženská, ty kadrovský děti mají jiný rozvoj toho těla. Co? Takže oni rostou trošku jinak. No, že jo. Gertrude, jak se máš? Prostě se vidím, mám hlad! Co jsi to řekla? Však ona neumí česky, dejte jí jíst. Neumí česky, zajímavý, že se trefila přímo do toho, že je Iveta tlustá. Gertrude, celá svůj táta se žijí tak prešpekulovaná. A dost! Takže ty si, frajerko, myslíš, že ty přijedeš z Německa takovou dálku? Po tolika letech za náma přijdeš jako že na Vánoce a my ti máme všechno odpustit, že nám dáš nějakou červenou knížku? A co to má znamenat tady? Toto teď tě mám jít jako radši než svoje vlastní děti, Silvunko! Ty furt přeháníš čaje. Ano, ona furt také ráda přehání, to je normální. Ta knížka ti přinese do života štěstí a úspěch. No tak to, aby si začala číst. Tady všude je. No co jako, tak tak by vyhodili z bytu nebo mě? Chceš mě mít i s dětma na krku? Začni číst. Tak jdem na to, holky. No ale tak to sám tu dáš pryč, nebo ty kočky celou bojí. Tak zase začíná, že? Však tady ani ty psi nejsou. Chazla Mária, tak to ty se bojíš toho Santy. Však můžete už sklapnout a věnovat mi trošku pozornosti. No takovou ale aspoň botoč. Bylo nebylo. Pohádky je konec. Ty vol, ale to je hezká pohádka, neříkám nic. No ale já se zatím nevidím, že by kolem mě lítaly nějaký třpitky nebo víly tady lítaly domů, že by se mi splnilo přání. Če, však to není hned. Jo, tak já ti řeknu, co je hned. To, že jdu spát. Dobrou noc, Lvunko. Dobrou noc, gestapo. Ahoj, ahoj, Iveto a Marcelo. Bye, bye. Jsou normální, když vědí, že přijde Santa. 20 let a každý rok mám spálenou prdel, že se na to nevyprdnu. To je můj dárček na tebe. Tato, co je, hej? To je to, já vím. To mi doma chceš říct, jakože prostě jsem do Tesla chlapa. Tak to nevíš, čaj, že gestapačky nemají žádný zábrany. Tak asi jo, slyšíš, ne, že tam... Chci bát na tím chlapem. Jdeme se podívat. A mi jako chcem říct, že asi se normálně vzala chlapa. No. Ale víc, co dělají dál. Ona už se zblává, myslí, že jsi se po tolik letech přijela. A když si tady po... Jdeme se. Babi, to jsou rozdobilý rolničky, Silvinko. No, co se to tady jako děje, Silvo? To, co to má znamenat? Ty se jako necítíš? Svojí se kde doma jako si říci z jeho chlapa? A neříkala jsem ti, že gestapačky nemají žádný zábrany, protože to jsou co? Zákazní Němci! Ano, tak kdo to je tenhle ten chlap? To je Santa Claus. No to vidím, že to je Santa Claus. Kde si ho sebrala, čaj do chodě, jako už se dělá na plině? Však to je Santa Claus, to ta knížka. Drž Ticho, ticho! Slyšíte ty roličky?
Ona už o tom ví. Ona... Mě by zajímalo, jak vysvětlíme policii, že tady máme mrtvýho bezdomovce převlečenýho za Santa Clause. Jak už ti mám ukázat? Mám ti to ukázat znakovou řečí, že to je opravdický Santa Claus? Ty bezcitnej německý bastarde! Ty to nebudeš brát vážně? Máš tady mrtvýho bezdomovce! A furt to nebudeš brát vážně? Dobrý čaj! No, ty vole, mě by zajímalo, kdo si tady přál toho Santa Clause? Ich! Neříkala jsi Radu, že ona neumí česky? Počkej. Ty mi jako chceš teďka říct, jako že tomu věříš. Čemu? No na ty splněný přáníčko a na Santa Clause. No a ty jako nemyslíš na můle. Však to není molo, černochu! Aby ty zdechl, nenávidím, když ty mi jdeš říkat černochu, nebo počkej, ty jsi svatnice běloška, rozená, já nevím, z původu bělošů. Ty už pokojně už jo, tady Perry Stilton nějaká, nebo... To snad není možný s váma, tak jste normální? Chtěla jsem to po tobě hodit, ale seru na to. Slyšíte ty zvuky? Slyšíte to? Das ist sie. Musíme ho schovat. Jen no rychle, podneseme ho na zahradu, tam ho nenajde. Jo, tam ho nenajde, ona ho tam nebude hledat. Za mě dělá tu sradu, co to máš dělat? Co? Tak která z vás pí s mým Santou? To ona, Silva. Ne, já ne. Takže ty, jo? Aha, naše polární GPS ukazovala, že se Santa zdržuje v Německu. Takže ty, to není poprvé. Kde je Santa? Já se odsaď nehnu, dokud neuvidím svýho Santu. Jdu bez slampe. Oho, takže ty jo. Vždyť vypadáš jako přerostlý dítě, nevím, co na tobě Santa vidí. O oh, bože, od té doby, co děti chtějí pod stromeček, mobilní telefony a vystavují se na TikToku, tancují si tam desetiletí děti, břišní tance, tak je Santa jak u vytržení. No to snad ne. No tak, kde je? Já odsaď neodejdu, dokud tady nebude. Ona si myslí, že spal s Gertrudou, tak já v tom nebudu špatná ani ona. Bo jí nic neudělá. Hej, ale ty jsi jako těžce odporný člověk, víš to. A dost! Iveto, jdi pro něj! On spí nahoře! Co? Jajman! Pane Sarker, nám v dilini! Moje sestřička! Ona bláze mu dala sušenky, ale ranec sušenek! Jakože fakt hodně! Naposlím líka přežila se a usnu nahoře, jdu pro něj, jo? On je tady, já ti ho zavolám! Sady! Sada! Ta Silva, co se mnou dělá, hej, co já teďka budu dělat? Čak, já jsem kupovala Martinkovi ten kostým. Joj, bože! Ho! Ježiš. Ho. Ahoj, lásko moje, kusem, oh, pojď. Jedeme! A kam bysme měli jet? Co to máš Santo s hlasem? Já... To má z toho, že lítá po střechách bez čepice a že krmí věku zimě sobě. Je na vstydlej chudá. Jo, na vstydlej je Santa. Ne. On zněl jako... cigán! Vy umrtejce, kvůli ní nemají cigáni dárky k Vánocům po stromečkem, protože to je rasistka. Ano. Ivo, sečit. A jo, jdeme, Santo! A kam? Kam asi na severní pol, ne? Ženská, takhle ale vy nejste normální. Však za chvilku přijedou děti, ona musí, on musí uklízet, vařit, to jako nestíhá, je hodně práce. Jak, jako o čem to mluvíš? On je snad nějaký homouš nebo co, aby tady uklízel barák a pak tady vařil? Ona neví, co mluví, ona je unavená. A ty zavři hubu, či nám však nás prozradíš. No nic. Jdu osedlat coby. A ty, Santo, ty se jdeš vyčurát, víš, že máš problémy s prostatou. Já nebudu pětkrát za jízdu zastavovat. Jo. Tak teď mluvte. Silvo, aby si tak zdechla.
Co já jsem jenom chtěla, aby se nám splnilo přání, čaje. To by se očividně splnilo přání, když jsi podzigala Santa, on je teďka mrtvej. Necigala jsem, počkej, já něco přijdu. Santo, tak kde jsi? Však nic, Gertruda mu dala zkažený Niko, tak šel srát a je teďka na záchodě, za chvíli za baba přijde. Saté, si dodáte ještě vajíčka. Vás mama? Nix, moje zlatičko. Tak co teďka budeme jako dělat, hej? Nalakejte sem do baráku tu zrudu tlustou, já jí půjdu uspat všechny soby a tím pádem nikam neodletí, ne? Jo, ja, tak to je pecka nápad, hej. No tak, zavoli. Ty píš tam, Páno, paní Santo, on zvrací, má průjem, všechno tady pozvracu. Celý to pozvracu, pojďte si pro něho. Tak kde je? Tady je, zvrací, není mu dobře, no. No to je výborný, to je zase den, no to je skvělý. On si tady bleje, přežere se, má střevní potíže. A jako za pár dní jsou Vánoce, kdo to jako roznese všechno a bude dělat to, co je? No tak ať si dopřeje, no tak ho nechte chvíli, však se může dopřát trošku odpočinku, no. Ty sklapni, ty černá hubo. Co jsi to řekla? Aby si držela hubo. Au, tak to si jako přejela. Nemáš mi furt tak drzat. Tak holčičko, ode dneška ty vaši malí cikánský smrdi nedostanou ani dárek. Chtěla jsem to zavést už dávno, ale Santa je tak láskyplný a má rád děti, že mě to vždycky zavrhnul. Ale teď, on mezi tím, co tady blije a se, zmlátím se, rozbiju si držku a řeknu, že jste na mě poslali nějaký cigánský chlapi, který mě zaselili. Sejdany Duška měla pravdu. Ten německý pán to s těma lidma myslel dobře. No, a podívej. Čaj, však ty normálně jsi zbláznila, hej. Mláti se, nemocná. Čaj, no tak to nehejš, jako opravdu vyznám, ta se zbudil. Miláčku, já jsem měla moc velký průjem. Měl jsem velký průjem, tak jsem kakala. Co to má sakra znamenat? Ticho, nejtem ten stromeček, s ním jsem se skrala 3 hodiny. Tu svíčku, já tě mám moc ráda. Mám tě ráda. Čarodějnice! Co s tím budeme dělat, jako, pojďme už rovnou zakopat, ať už máme klid. Zakopat? A co ty seš hrobník, že víš, jaký to je kopat do zmrzlý země? Zkusila jsi to někdy? Ale už jsem tady, takže jsem uspala všechny ty soby. Aha. To co tuto? A vidíš, nejsi slepá. Já jsem si celou dobu myslel, že je mrtvý, ale on byl celou dobu v bezvědomí. No a tam si ona všimla mě i jeho. Tak jsme se o to postarali. Jo, a když už jste viděli, že už je vzhůru, tak to jste nemohli nechat odletět. Aha, odletět. Panikařili jsme, no, tak hraň mě mrtvice, hej. Mama! Ich habe Hunger! Já tam se děje čínskou plinku, zmizu, už hlavo jedna. Teď mama! Ich habe Hunger! Já, Gary, nemám čas. Mama! Mama! Ty nedáš pokoj, ty! Když máma něco dělá, tak ty budeš ticho a budeš poslouchat, rozuměla jsi mi, Gary? No, tak si běž lehnout a vypadni! Vidíš to? Tak to je přesně to, že nemá naši cigánskou výchovu. Ano. Gáčovina těžká. Za to můžeš ty, no moc na mě nekoukej. Holky, mě něco napadlo. Poslouchejte mě teďka dobře. Ty jsi říkala, ne, že ta knížka jako plní přání. No. No. Tak si můžeme my tři znovu přát nějaký přání, obnovit to přání a přát si, aby oni ztratili paměť, tím pádem oni si nebudou pamatovat tohle to všechno, co tady jako s náma zažili, víš? To by šlo. Dobře, no. Tak jdeme na to. Tak jdeme, pojďte. Přejeme si, aby zapomněli. Přejeme si, aby zapomněli. Čelo, majitel. Já tak to by přehnaním smrdí z pusy. Přejeme si, aby zapomněli! Přejeme si, aby zapomněli! Já to nedám tady to. Jive to, hej, přijď sem na mamu, že ti vypadám na bradu, že tady doma je zaspět. No já za to můžu, že tobě smidí z pusy, no. Pojďte už. Přejeme si, aby zapomněli! Přejeme si, aby zapomněli! Přejeme si, aby zapomněli! Přejeme si, aby...
Holky! Marcel, stavejte! Tohle jsou hrdí. Asi se to už stalo. Myslíš? Myslím, že jo, ale určitě. No tak jdeme se na ně podívat, pojďte. Pojďte. Pane Santo. Haló, stavejte Santo. Jedna ruma. Já ti dám ruma, rumáku. Kde to jsem, a kdo jste? Veska, nepamatuje si nic. Aha, kde to jsem, a kdo jste? Tak dobrý, bude všechno, pane. Tady máte, manžela. Nevíte, kolik je hodin, pane. Co? Počkejte, vy... Cikáni, pomoc! Počkejte, vy mi jako chcete říct, že si nepamatujete ani jeho? Tak víš co, tak tady to je nejlepší a víte proč, protože oni si nepamatujou absolutně nic, ani sebe navzájem. Takže absolutně nevím, co my si teďka počnem. Jo. Takže mi jako chcete říct, že já jsem Santice a tady ten homouš vedle mě je Santa? No ano. Kde je to Santa Claus? No to by mě taky zajímalo. Já normálně vstanu, ale tolik ode mě dostanete, že se proberete. Jo. No a už si někdo řekl, že ti smrdí z drčky. Víte co uděláme, tak vezmeme znova tu knížku a budeme si zase u svíček něco přát? Jednoduchý. No. A jak to chceš udělat? Můžeš mít do roka jenom 3 přání. No a uvědomujete si to, že bez nich dvou a bez toho, co oni dělají, nikdo nebude vědět, co jsou Vánoce. Tak to je stejně ale všechno tvoje vina, že jo? Takže si to tady vyřešte, já jdu domů. Já ty jdeš kam? Domů, já jsem si tam u knížky přála novej byt, tak si jdu do bytu. Tady si to vyřešte, nazdar. No prosím. Jo, ona normálně šla. No, nevím o co jde, ale přijde mi, že tady mnohem lepší vzduch. Já, když ona do toho, máma. Ty drž hubu. Jaj, mamo, tak co? Já vím, kdo vám pomůže. Kdo? Dašiky. Kdo to je, neznám. No, tak to zní jako pořádný hovno. To jo. Jsme za chvilku by tady měla být. Já si jdu lehnout, nebo mě bolej záda. Zase mě chytí záda. Dašiky, tady máš panáka. Ještě jedno. Ty jsi sem přišla chlastat? Ty máš čarovat, ne chlastat, nebo co mám ještě pustit písničky? Aby se sekudala do nálady? Já jsem eterická bytost a já potřebuju 2 panáky, abych mohla fungovat tady. Bránit vás před zlýma silama. 2 panáky, no, to je dobrý, ale tím pádem já si dám s tebou a i tady Silvunka. Dáme si s ní. Dašiky, jak ty ji nezničíš, tak ji uvidíš, co s tebou udělám. Dašiky ti dali. No a co s tou knížkou jako a s tím, co se tady kolem nás děje, nebo já mám na to smůlu, pomůžeš nám s tím? Já tu knížku moc dobře znám a tu Santici, co je vedle v tom obýváku, s tou jsem bojovala nejenom jednou, ale 100krát. No a co máme dělat, pomůžte nám. Já je spacifikuju. A ty jako co tady děláš, neměla si být náhodou doma už ve svém vysněném bytě? Já čekala jsem na zastávce. A když přijel autobus, tak jsem zjistila, že nemám na jízdenku. Co je to je kuto? To ti pak vysvětlím. Jdeme tam, Daši. Dášo. Jdeme. Jdem. Ty. Odháním zlé smrady. Tak co vy, Charlieho cikánky? Vymysleli jste něco? To uvidíš. Ahoj, Arabelo. Už si na mě vzpomínáš? Dašiky! Co ty tu děláš? No nic. Velice rychle to vyřídíme. Ona jí zlomila vazeň! A vy si okamžitě klekněte! He, Vánoce. Já bych tomu říkal spíš sranice, nebo márnice, nebo zkouzice, nebo... My jsme to pochopili, more. Výborně.
Víte, jak dlouho mi trvalo najít sídlo Klausových? Hodně dlouho a konečně jsem ho našla. Pravou santici jsem zavřela do věže, kam mě zavíral můj otec. A tenhle ten se ani nevšiml, že nejsem jeho pravá žena. Paní dokonalá Klausová. No, ten má totiž oči jenom pro jednu. Tady pro tu černou brécu, Silvunko. Tak co, Silvunko, pochlubila ses, proč si přijela za sestřičkama? Ne. No, tak to jsem si mohla vyslet. To bude větší drama než nějaký reality show. Silvunka totiž Dašiky zná. Před 11 lety za ní šla se svojí matkou. Našla tam knihu Vánoc a hádejte, co si přála? Santu. Ano, přesně tak, Santu. A protože Santa má rád ženy a ženy mají rádi Santu, tak se velice rychle zblížili. Ten pak frnkrol a tady Silvunce se za 9 měsíců narodil malý velký zázrak jménem Gertruda. Silu, to, co ona tady říká, je jako pravda, mi chceš říct. Jo. Tak tohle jsem nezažil ani v těch nejděsivějších snech, prosím vás. Co tohle je jako? Já mám dost. Tady to zažije jenom naše rodina. Můle v naší rodině, že jo? Cesta tamhle do Paříže. A co bude, pak bylo tady to, a co bude ještě jako dál? Zombie a sokalica. Neříkej to dvakrát. No, já se bojím. A dost! Nemám na vás čas za hodinu smyjdu kadeřníka. Takže vás povraždím a s Vánocem mají konec! Kateriane! Já mám vánoční kret, protože jsem dcera Santy Klause. Takže já s tou knížkou mám přání kolici, toto je to hodí po mně. Aby si vzdechla hnedka tady na místě! Ich bin stolz auf dich. Neříkala si náhodou, že ona neumí česky? Vás, mama? Ale jednou ti řeknu, já jsem vůbec nepochopila tenhle ten film. Jakože vůbec. A myslíš, že já jo, tak já jsem úplně mimo. Ale co už ví, my jsme za to placený, my za to máme honorář. Papa, papa! Krásná rodinka, krásná. No holky, běžte udělat kafe, já to tačkovi jdu vysvětlit. Jo? No a tady to, tačko, je tvoje dcera, Santiku. No, jak vám to sluší? Čaj, ale víš, co mě rozum nebere furt? No, co? Proč ona, ta Santice, už jako před náma nechtěla zabít tu Santu? Jako ještě předtím, než poznala nás tady. Ano. No holka, to už se nikdy nedozvíme, to bude jedno velký tajemství, že jo? No. Já pojďme si to kafe a už nebude dlouho. Zapálíme si cigaretku. Tak co? Ona je tlustá. Ona je moc tlustá, Gera. Gero. Ale paní Kábro, a každopádně děkuji za zajímavý večer. A příští rok slavíte Vánoce u Buděja na severním pólu. Gertrudko, ona uvaří. Jo, já vám taky děkuju a určitě moc ráda přijedu, šváro. A já co, šváro, já co? Už vám někdo řekl, že vám strašně smrdí z pusy. Běž do prdele, ty. Já si dělám srandu, samozřejmě jste taky vítaná s celou rodinou. Tak pojď, Gertrudko, mám tam čokoládku. Časnou cestu na půl. Německou. No tak ráda jsem vás viděla, holky. No my tebe taky, sestřičko naše, ale ty jsi říkala, ne, že přijedeš? Jakože na Vánoce a teď už najednou se objevil chlap a ty už ani ne po jednom dnu jdeš pryč. Prosím tě, už jiných bejt, že už to má taky dost chudák. Ať si jede s ním na severní pól, ať si to spolu užijou. Máš pravdu, mám tě ráda, sestřičko, ráda jsem tě viděla, měj se krásně. No a zase za náma někdy přijeď. Tak co ti je, čo je? Ten Černok na mě promluvil, tak co se zbláznil? Ne, když to prdele, ty kozlo jedna. No nic, Ivo, tak já už teda taky pojedu domů a já se za tebou stavím, buď zítra, ne zítra, co vám, co to, já se za tebou stavím. Ale nevím, kdy ještě. Jo, ty se za mnou stavíš. Já přijedu. Pane, moc se pryč. Hoďte mě domů!
No jasný. Ale nekrmte toho soba. Žádnou mrkví. Co to máte v ruce? Nedávej mu tady ty kuličky, to je pro srnky. Ho, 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 veselé Vánoce, ho, ho, ho. Šťastné a veselé Vánoce. Kudy to by jsem přišla o Vánoce, ty zmetku jeden. Santa Claus, já slavím Ježíška, ne Santa Claus, ne frajere. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Joj, bože můj. Tak. A teď už mi ty Vánoce nikdo neskazí, protože už to je dokonalý, mám klid. Děti, za chvíli jsem u vás. Dopeču cukroví a mám si pohodu. No, druhý koťátko tě zamrzlo, jsem ti to říkala. A abys věděla, frajery nechal. A to co má tady to znamenat, jako tady to, že jste tady? Co to je? No a představ si, že s nějakou Petrou z Plzně. Aha, s Petrou z Plzně. Takže ty mi chceš říct, že on tě nechal i po tom všem, co on si našel tady dceru svoji. Tak prostě tě nechala našel synu za ty dva dny. No tak asi moc pěkná je. No i to je možný, ale aby si věděla, tak na Štědrý den, ano, na Štědrý den jsme u tebe. A basta. Já by Honko. Koťátko moje. Tak ti mlíčko, dám ti friskis. Kdybych si před tebou měla snídavat to. Pajanca. Víš, že teďka křišla. A dos! Chodila s ní totiž k mámě. No hovno. No co to je za hnus? No je tak jo. Pojďte. Cihle, padám. Jde mi. Pokud se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte ho sdílet anebo dát odběr na tomto YouTube kanálu. Taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a pokud se vám líbí můj merch a chcete si ho objednat, mrkněte na tyhle stránky. Ahoj.